Myslím, že mi úspěch nezamotal hlavu a hlavně jsem v tom maratonu toho podnikání a práce neměla ani čas zamýšlet nad tím, jestli jsem vůbec úspěšná nebo ne. Brala jsem to jako samozřejmou věc, chodit do práce, něco tvořit a práci zaměstnanců a navíc mě to i bavilo. A jestli tam byl i ten úspěch, tak pro mě teda na poslední místě.